Krásný den, vážení diváci, vítejte u sledování dalšího vydání Karvinského expresu. Připravili jsme pro vás reportáž z minikoncertu zpěvačky Kači Za výlohou a dozvíte se, o čem píše karvinská rodačka, spisovatelka Martina Wolfová. Velmi kuriózní odchyt mají za sebou karvinští strážníci. Byli požádáni o pomoc při chycení pštrosa, který den předtím utekl svému majiteli. Strážníci byli velmi kreativní. Ptáka chytili do sítě, kterou jeden z nich přinesl z hokejbalového areálu. Úterní směna karvinských městských strážníků byla oproti jiným běžným dnům opravdu výjimečná. Vyjížděli na pomoc majiteli, kterému utekl pštros. Dostali jsme anonymní oznámení občana, že na ulici Na Stráně se pohybuje pštros, což se teda ve finále potvrdilo. Strážníci dobrou hodinu a půl spolu s majitelem se snažili pštrosa odchytit, což samozřejmě v lesní porostu nebylo možné. Nakonec teda se nali síť a jak vidíte ze záběru, velmi profesionálně to pštrosa odchytili. Mě napadlo, že asi pštros je větší zvíř než jiné obvyklé na chytání a snažil se kluku nějak pomoct a dělali jsme rekonstrukci hřiště na hokejbalovém areálu, kde máme vlastně oblouky v délce 2metrové sítě a délka až 36 metrů. No, takže mi napadlo, že by určitě mohlo pomoct toho těm lidem. Pštros byl vystrašený a nezraněný se vrátil zpátky k majiteli. Čas od času se stane, že strážníci pomáhají chytat zvířata, jenž utekla k majitelům jako koně nebo ovce, nebo byla v nesnázích, jako třeba v případě labutě. Loni v létě zase odchytili u Městského domu kultury hroznýše královského. Můžu říct, že teda jsme si rozšířili portfolio odchytu zvířat, protože opravdu pštrosa jsme tam ještě neměli. Měli jsme všelicu, ale pštrosa ještě ne. Regionální knihovna připravila pro čtenáře další z řad online besed. Tentokrát se mohli posluchači dozvědět podrobnosti o karvinské rodačce a spisovatelce Martině Wolfové. Do Karvinské regionální knihovny přijela karvinská rodačka a spisovatelka Martina Wolfová. Na dálku se prostřednictvím kanálu YouTube setkala se svými fanoušky a čtenáři, aby jim přiblížila knihy, které napsala, a také na sebe prozradila vše, co je prostřednictvím četu zajímá, třeba to, kdy poprvé začala psát. Žila jsem tady jako dítě, potom i v dospělosti určitou dobu, takže mám k Karvině blízko, dokonce tady žije ještě velká část mojí rodiny, i té vyvdané. A začala jsem psát hodně brzy vlastně na gymnáziu. Já jsem studovala 7leté gymnázium, to znamená od 5. třídy. A tam jsem začala psát různé takové kratší věci a i různé povídky posílala jsem do soutěží a podobně. Martina Wolfová studovala na Slezské univerzitě v Opavě obor historie muzeologie, který zdárně zakončila magisterskými zkouškami v roce 2004. První kniha vyšla v roce 2012, jmenuje se Prokletí ohně. Moje knihy nejsou úplně jako čistě v nějakém žánru zařazené jako v jednom konkrétním, protože používám ve psaní různé prvky, ať už jakoby náhledy do historie, jako reálných událostí, nebo fantasy prvky, mysteriózní prvky, detektivní prvky. Kvůli prvkům erotiky jsou knihy doporučeny čtenářům od 15 let. V současné době vyšla její v pořadí čtvrtá kniha, první z trilogie, další jsou připravené. Ten námět jakoby přijde ke mně sám, prostě mě něco napadne, tím, že mám takovou bujnou fantazii, a tak prostě mě věci napadají sami a pak už spíš jakože přemýšlím, jestli to má nějakou jako nosnost a co by se mohlo dít dál a proč to, co se mi najednou jako v té hlavě ukázalo, proč se to asi stalo. Pak už jakoby tak různě jako přemýšlím a konstruji příběh a podobně, ale ten první námět, to přichází samo. Knihovna online besedy pořádá pro čtenáře pravidelně, minimálně jednou měsíčně. Protože situace je pořád taková, jaká je a blíží se nám březen měsíc čtenářů, tak v březnu bychom byli rádi poněkud aktivnější a chtěli bychom, aby to bylo častěji. Uspořádali bychom také čtení z polské knihy po dohodě s polskou autorkou. Rádi bychom měli další cestovatelskou besedu, které takhle online jsou velice úspěšné. A jsme rádi, že aspoň takhle můžeme přijít k nám ke čtenářům a návštěvníkům knihovny domů, aspoň online. Termíny dalších online besed a čtení budou včas zveřejněny na webových stránkách knihovny. Letošní tříkrálová sbírka se bohužel kvůli opatřením vlády musela obejít bez koledníků. I přesto zaznamenala úspěch. V celém Moravskoslezském kraji se dosud vybralo bezmála 11,5 milionů korun. Kolik z této částky se vybralo konkrétně na Karvinsku, o tom bude další příspěvek.
Tříkrálová sbírka má letos odlišný průběh než tradičně. Nejenže v ulici chyběli malí koledníci, peníze se vybírali různými způsoby. Pokud chtěli lidé přispět, museli osobně vyhledat místa se zapečetěnými pokladničkami. Na těch se nám podařilo vybrat zhruba 360 tisíc, ale pořád ještě běží online koledování do 34., kde můžou přispět všichni prostě na účet ještě Tříkrálové sbírky. Doufáme ještě, že se nám trošku konto naplní Tříkrálové sbírky, protože máme nějaké záměry. Prozatím poslali lidé z Karvinska na účet dalších 134 tisíc korun. Finanční dary pomůžou například charitnímu středisku Kometa z Karviné. A přestože koledníci nemohli do ulic, děti si Tříkrálovou koledu zpívali doma sami a charitě posílali videa. Kulturní zážitek připravila pro náhodné kolemjdoucí a návštěvníky známé kavárny na stadionu v Karviné česká zpěvačka Kači. Aby se dodržela všechna platná nařízení vlády, koncertovala za výlohou, zatímco diváci sledovali její vystoupení venku. Do Karviné se na chvíli vrátila v omezené míře kultura v podobě minikoncertu známé české zpěvačky, hudební skladatelky a textařky, vystupující pod jménem Kači. Vystoupení se konalo v jedné z oblíbených kaváren na fotbalovém stadionu v Karviné Ráji, a to tak, aby se dodržela všechna platná nařízení vlády související s covidem. Koncerty a různé party tady míváme docela často, teď to bohužel nešlo, takže jsme se rozhodli aspoň takto podvořit Kači. Je úžasná, skvělá. Jsme rádi, že aspoň takto jsme se konečně trošku sešli na chvilku aspoň. Zpěvačka Kači uspořádala malý koncert za výlohou kavárny, zatímco posluchači stáli venku. Zazněly písně z jejího repertoáru a přidala i ty, které lidé dobře znají a které si mohli zaspívat s ní. Ono to byla rychlá akce, která vznikla během vlastně asi 2 dnů. Koncerty za výlohou jsou jediná možnost, jak kulturu přenášet jako k lidem dál. A já jsem to teda nedělala, měla jsem z toho respekt, jestli nebudu jako ta opička v zoologické zahradě, ale vůbec jsem z toho nakonec takový pocit neměla. A naopak, bylo to fakt osvěžující, radostné, lidi byli skvělí a ten zážitek je pozitivní a děkuji za něj. Nejvíce zpěvačku potěšil osobní kontakt s diváky. I přesto, že občas, stejně jako jiní, vysílá živé přenosy přes internet, zpětná osobní vazba od posluchačů v přenosu chybí. Samozřejmě, když se vidíme navzájem, slyším ten tleskot, tak to je dneska. Slyšet potlesk, to je úplně vzácnost. Tak všechno má svoje, ale samozřejmě já už se nemůžu dočkat, až se všechno spustí a budeme fakt moci prostě tu kulturu mít naplno. A já, že budu moci chodit na koncerty, protože mi to strašně moc chybí. Mrzí mě, že nemůžeme jako koncertovat, protože to je právě vždycky příjem té energie, ale pustila jsem se do natáčení nového CDčka, Nahá, a včera jsme to odstartovali, takže naplno. Vlastně se teďkom věnuju tady tomu. Vyjde koncem, si myslím, května, jestli už bude v provozu kultura. Za mini koncert byli přítomní posluchači rádi. Já jsem si ho užila, já jsem se těšila a konečně se v Karviné zase něco děje, takže je to super. Určitě jsme přišli, protože naštěstí fungují sociální sítě a zaregistrovali jsme, že se tahle báječná akce dělá. No a já si myslím, že zaprvé bez kultury to bude velmi těžké a kultura to bude mít velmi těžké, takže musíme se teďka semknout. Říká Petr Kazík, prezident sborového studia Permoník, který i s ostatními členy sboru přišel zpěvačku podpořit. Znají se velmi dobře. Permoník z Kači natáčel koncem loňského roku vánoční videoklip. Ona nás poznala na Jantarech, kde vystupovala a kde Permoník už dostává vlastně rezidenčním sborem, už jsme tam zpívali 3x, takže to bylo, až stihlo se to 30. srpna, takže než to zavřelo se, tak jsme to stihli, tam jsme se poslechli. Ona řekla, že by chtěla, ať spolupracujeme, takže jsme udělali úžasný vánoční klip. Koncerty za výlohou by se v Karviné měly opakovat. O dalším se veřejnost dozví opět ze sociálních sítí. To byla poslední reportáž z Karvinského expresu. Děkuji vám za pozornost a příště opět na viděnou.